Už ji máme. My jsme byli s Máňou v lese. Máňa, tamhle... Říkám, že mám vás. Máňa se jmenuje právě, co tady je. Tohle a jde. Jenomže jsme šli tu cestu, tam je polní. Berle nebo varle? Jo. Já už ani nevím, Ona někde se tím bude zapítat do půlky, ona se stane chtěla. To nejde, tam bude jako vyčetný na chvíle, tak si dále chvíle hodě. Já jsem se zavadila. Jako včera Lenka, viď? Ne, Máňa se občas. Nejprve leží berle, pak leží ona, pak leží kasek. To neskoušej. Jo, vtipný. Já si myslím, že jo. O čem jsi chtěla mluvit? Ona mi říká, že si nemůže si dát báze, ne? Pak se nechá na zále, tak se jdem si na paři. To je jedna navíc, poždala by ten paři s sebou nešel do země. Ne? To by se na malo. No další, no aspoň, aby to v jednom kupru bylo. No ale úplně nesnáší. Já jsem škoda, že ten tvůj mobil neumí natáčet. Jako fakt neumí. Já ji nenatáčí, jako ten můj. Neboj, ten jeho umí. Já ten taky umí, když ne! Ne, pojď, já to vezmu. Ne, ani nenatáčela. Já vím, jaký ten, když vojtává, pořád tam natáčí. Už to ještě kluk, jediný slapný kluk, který natáčí do kola, fotí mě. Náhodou nebo... Ne. V noci půjde spát, si to pustí, ne? To jo. No, To je představa, víš? pochybuju, že si něco rozesál po internetu, víš? Já, Lenko, čum? Jardo! Balou ti dám. Zabijte! Urlátí. Máš mi najvětší pozorku, já jsem vás vletěla. My tady přistála většina. Ty máš předem. Tak mi to zašleš. Tebe to baví, víš? No, asi